Čau. Tak co včera jako exit, jo, nebo jak? Jste dneska holka? Vy jste měli dohoznou, nebo jak se tomu říct? Ne, já myslím, že jo. Máme po tréninku, že jdeme přestřelit nějaký. Jo, vy ještě trénujete, jo? Máme si přijít. Po zpětech. Jo, ano. Když to čerpám? No až přijedu z Oslavy, asi. Já jsem to psal bych Havlicovi. Kuba asi možná půjde a Merča má, ne? A Tchán a všichni. Давай, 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 давай
Tady Fanta. Sval, no, už od minula. Kolik jdete? Víme svoji. Hele, to je oslava jako rodina, takže to není žádná chlastačka, takže si myslím, že budeme třeba v 8 třeba spát. I možná dřív, víš, to tam bude hodně lidí, ne? Jako malí děti, jako babičky a takhle, takže si myslím, že... No. Kája přijde? Kája přijde. Kodl. A Kodl taky. Kodl tam pravděpodobně. Jarko, kolej, Jarko, kolej. Jako na říká, že nechce jako nic vymýšlet, ale že chce popijet třeba úplně. Jo, no. A Páťa taky jde? Páťa. Říká, že má nějakou firmu slovu. Aha. Nahoru,
práce dobrý, všechno. Ty nebudeš nedokopný, viď? A co máš? Mně vyšlo 24 v práci a už tam mám problém. To je škoda. To znamená, že jdeš v pátek a až v neděli přijdeš? O, že vlastně v sobotu ráno jdu do práce. Aha. A vrátím se v neděli, až v neděli. Nevadí, dobrý to bylo. Hele, ty máš nějaké jako zvláštní případky za to? Nebo jak to máte? Za klasickou noční. Co? Za klasickou noční. Aha. Tam hlavně to 24 a dělám kvůli sobě, abych tam nemusel třeba za sebou, tak takhle si dám jeden, 12 a druhý nemusel ještě. Tyba, to je zima. Divná. Odpovědi každý kapa na tělo!
to? Já vím. Škoda. Už to zase hlásí tu chybu. Něco z pamětí furt. A já jsem smazal všechno. Nevím, co to je. Hey, Ara! Ara! Tam, hey, Ara! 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 Ara
Thank you.
prdele! Ne! Miro! Zpátky perla, už je. Já si myslím, že to je.
Počkáme, má chlapa, Mára, tam jdu do post! A vyskup! Mára! Tak bych si dál, no.